Milan Krejčiřík ve spolupráci s umělou inteligencí uvádí dokumentární film Babická hydrhiáda. Po maturitě jsem se přihlásil na stavební fakultu do Brna. A protože jsem u přijímacích rozhovorů uspěl, zdálo se, že už nic nemůže zabránit tomu, abych v říjnu nastoupil na brněnskou techniku. Začaly prázdniny. Jejich úvod se moc nevydařil pondělí 2. července 1951, došlo k teroristickému útoku v nedalekých Babicích. Byli tam zastřeleni tři místní veřejní činitelé. Tomáš Kuchtík. Bohumil Netolička. Josef Roupec. Nejblíže k událostem v Babicích měl můj spolužák Stanislav Nahodil. Byl jedním ze sedmi vyhozených studentů, kterým bylo zakázáno maturovat pro nevyhovující třídní původ. Rodiče vlastnili statek v Loukovicích. Stanislav nahodil se po vyloučení z gymnázia vrátil domů na rodinný statek, aby tam pomáhal rodičům na poli v nastávajících žních. Doma ho zastihla zpráva o události v Babicích. Až v úterý 10. července 1951 se sešel politický sekretariát KSČ, aby rozhodl, jak na vzniklou situaci zareagovat. Na jednání byli přítomni. Klement Gottwald Antonín Zápotocký William Široký a Rudolf Slánský. Tito čtyři nejvyšší představitelé KSČ rozhodli, aby soudní řízení vyneslo sedm rozsudků smrti. Aby majetek odsouzených připadl státu. A rodiny odsouzených byly deportovány. Ve čtvrtek 12. července 1951 začalo soudní řízení. A soudruzy soudcové ochotně poněli usnesení politického sekretariátu KSČ. Před soud bylo postaveno 105 osob bylo vyneseno 11 trestů smrti oběšením. 4 tresty do životí. A 81 trestů odnětí svobody v úhrné výši 1178 roků. Standovi popravili strejdum a brácha dostal 25 let. Popraveni byli tři římskokatoličtí duchovní. Pater Jan Bula ve věku 31 let. Pater Václav Drbola ve věku 38 let. Pater František pařil ve věku 40 let. Popraveni byli Venkovský boháč Antonín Plichta a jeho syn Stanislav. Druhý syn Antonín byl zastřelen při přestřelce v Žitném poli. Popraveni byli Strávce hájenství František Kopuletý Menkovský boháč Jaroslav Melkus Spolumajitel statku Antonín Mitiska. Syn živnostníka Drahoslav Němec Samostatný kolář Gustav Smetana. Vedoucí polesí František Škrdla. Stanislav Plichta byl v žitném poli postřelen a v kritickém stavu odvezen do nemocnice. Zraněný přežil, ale zůstala mu zcela necitlivá dolní polovina těla. Když pro něj v úterý 10. února 1953 v 5 hodin ráno přijela eskorta, netušil, kam ho vezou. Pečlivá úřednice zaznamenala jeho poslední slova. Nedá se něco pro mě udělat? Maminko! Maminko! Budou věšet žebráka! Budou věšet mrzáka! Snímek byl natočen podle skutečných událostí z roku 1951. Navrhl jsem panu starostovi, aby park před gymnáziem byl přejmenován na park Janabuli.